Hej, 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 pojď si to říct, souhlásky máš a teď se pojď učit. Měkké jsou žiši, čižici a didi, ty si pamatuj jak nic. Po nich píšte měkké i, tvrdé jsou haj, chy, ky, ry, a dy, ty, ny. Po nich píšeme tvrdé i, pamatuj si, je to easy. Obojeté jsou B a F, L a M a taky P, E, S a V a taky Z. Tvrdé i a měkké i tam se střídají, tak si pamatuj jak nic. Měkké i a tvrdé i, obojetné střídají, ale ty to zvládneš, hej. Obojetné někdy i, někdy zase tvrdé i, ale pozor kamarádi, většinou po nich jde měkké i, ale ve vyjmenovaných tvrdé je. To se naučíme v jiné písni, ať máš vše v hlavě jasně a čistý. Zopakujeme si tvrdé, měkké i po měkkých souhláskách, říši, čířicí, dí. Píš prosím měkké i, la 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 la. Po tvrdých souhláskách, hy, ky, ry, dy, ty, ny. Píš zase tvrdé i, la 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 la. Po obojetných a to jsou B, F, L, M, P, S, V, Z. Měkké a tvrdé i se střídají, už v jiné písničce si o vyjmenovaných slovech zaspíváme. Obojetné hlásky B, F, L, M, P, S, V a Z. Zapamatuj všem, většinou po nich píšeme měkké i, ale ve vyjmenovaných tvrdé i. To se naučíme v jiné písni, ať máš vše v hlavě jasně a čistý. La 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 la, la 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 la.